Takže tam od nového videa. Čau všichni. A tohle video bude zase vlog. Svatíčka. Je to ze Slovenska, protože my dneska jedem teď vlakem. Půl sedmý večer a my za chvíli jedeme na nádraží a jedeme do Prahy a z Prahy jedeme lůžkovým vlakem do Popradu. Tam pak ještě přestupujeme na nějaký nevím co. A ale už to tam nic nevyjde, tyvo. A to tady? Tak jedem do Prahy, mám Slovensko. Úplně děsně narvaný baťoch. Já taky. A Fďák tam ani nenacpu, takže skvělý. Já miluji, když něco svítí a tohle je dokonalý. A hlavně v noci. Tamhle. Tak pojďme svátku. Čus. Pozdrav. Počkej. Ahoj, jdeme. Tam byl jeden kluk a on nás ukázal fakáči. Ne, neodjel, je tady ten. Takhle tady prostě spíte. Chceš mi kopnout do obdě? Promiň. Tady spíme. My to máme jelepší. Už jedem a je to strašně divný.
Toniky, jak jsi užila válení v posteli? Jo, co jsi dělala? Fotila jsem, jak spějí ty ostatní, tebe a koukala jsem na videa. Skvělý. Teď jdeme na vlak. Takže čau, já jsem teď převzala kanál od Terky a takže mi to svěřila, teď jsme na výletě u jezera. Trpkýho pléta. Jo, a teď jdeme se projít a možná půjdeme ještě na lanovku a uvidíme. Jak se ti tady líbí tady? Já tě netočím. Teď to můžeš ukázat. Takže tak no. Je to tady fakt krásný. Vidíte to? Every Sunday's getting more bleak, fresh poison each week. We were born sick, you heard them say it. My church offers no absolutes. She tells me what to do. Takže teď je ráno a my jsme včera zkoušeli balady a takže koukali na YouTube a tak. A dneska jdeme jít do Lovnice. Jo. Za Trnské Lovnice na Skamlíčku. Jsme ve starém Smokovci. Protože ten vlak, tramvaj byla strašně plná a odpoledne pojedeme do Trnské Lovnice. Budeme to mít spolu. Na malé, jsou to strašně výborné. Mámky tady koukají na veda. Poslouchám písničky a když jsme zpátky. S tím vlakem, to jste nevěděli. Tak plný vlak. Jdeme dneska spát, tak zítra už jdeme domů, takže... Opravdu Tatry a jsme tady asi o necelou hodinu dřív, protože kvůli tomu, že babička si včera zlomila ruku a ještě má něco s nohou, takže proto jsme tady dřív. Protože kdybychom jeli tím dalším vlakem, tak bychom měli 7 minut na přestup a to bychom nestihli. To by babička nestihla.
a my. A tak teď jsme si tady šli kouknout, jako skončili jsme v parku, protože tady prostě nemá žádný obchod, že jsme si mohli něco koupit. Takže jsme v parku a teď se úplně asi za nima. Au, a mě strašně bolí ramena. Ale asi si koupíme něco na nádraží. Ještě na nádraží mají babety, no. The clubs you get in using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't wanna write a song. Story in my rock in another chicken and all that. She was just my mama don't like you, she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, but now I know I'm better sleeping alone. Tak my už jsme přijeli domů. Tak no, doufám, že se vám vlog líbil, uvidíme se zase příště. Ahoj!